Známých her, které postupně vycházejí i pro virtuální realitu, je čím dál více. Není to jen Half-Life Alyx, ale též Medal of Honor, Assassin's Creed, Resident Evil, Horizon, Green Hell a nově i Medieval Dynasty. Středověká survival hra, ve které budete zvelebovat svoji osadu. Pro virtuální realitu vychází s podtitulem New Settlement a jedná se o prequel původní hry, která sbírala velmi vysoká hodnocení na Steamu. Je však otázka, jestli je Medieval Dynasty ve VR taky tak dobrý. To uvidíme. Vítejte ve virtuální zóně. Medieval Dynasty New Settlement se pro mě stal nejoblíbenější hrou, kterou jsem v poslední době hrál ve virtuální realitě. To proto, že nabízí příjemný kompromis mezi akcí a odpočinkem. Vtělíte se do role nově příchozího do Green Valley. Ten utíká tak trochu před svou minulostí. V Green Valley si založíte osadu, naučíte se novým řemeslům, ulovíte si, co budete potřebovat a také nezapomenete odvádět daně. Zkrátka vše, co by spořádaný občan měl dělat. Hra vás na začátku provede základním ovládáním, ve kterém zjistíte, jak používat baťoch, předměty a též jak lovit, těžit či vyrábět nástroje. Ty následně využijete k těžbě nerostů, a to když si třeba vyrobíte krumpáč, tak záleží na tom, jaký materiál použijete. Zpočátku budete v době kamene, a to doslova, jelikož budete rádi, když ke své větvi připevníte aspoň kámen pomocí rákosu. Tento nástroj nevydrží dlouho a časem se opotřebí. Takže potom radši přesedláte na odlévání měděných či železných ingotů, jelikož nástroje vyrobené z nich déle vydrží a také jsou účinnější. U výroby předmětů stačí mít v baťohu dostatek surovin. Těmi následně vyplníte siluetu požadovaného nástroje a ten se zmotní. Ne vše ovšem vyrobíte jen tak na své procházce, a tak například pro výrobu luku musíte zavítat do dílny, ve které nejprve ze 4 kusů rákosů vytvoříte lano. To následně připevníte k dlouhé větvi a voilà, luk je na světě. Stejně tak výše zmíněné odlévání ingotů a jejich následné nahřátí, vybouchání a nasazení na tyč probíhá v kovárně. Zapomeňte však na to, že byste si došli do města a využili místní kovárnu. Interakci provádíte jen ve svých budovách, a tak jestli chcete lepší nástroje či zbraně, postavte si kovárnu. Mimochodem výroba předmětů, stejně jako interakce s nimi, je ve VR velmi, ale velmi zábavná. Stavění budov je snadné. Některá chce více kamene, jiná více klád, další zase hlínu, rákosí a podobně. Informace o tom, co bude potřeba, získáte z deníku. V něm vyberete stavbu a umístíte ji. Následně zaklepete pomocí kladívka stěny a stavba je na světě. Takovou kovárnu, loveckou chatrč a podobně nemusíte používat jen sami pro sebe, ale v nejbližším táboře si seženíte levnou pracovní sílu, anebo si rovnou s někým začněte románek, to je na vás. Hra po vás stejně, jako rodiče, může chtít potomky. Avšak tuto linku jsem stejně jako v reálu raději ještě neprobádával. Přesto jakmile budete mít postavený sklad, můžete do dalších budov najímat pracovníky, kteří budou něco chtít, jako jsou peníze, jídlo či dříví, ale na oplátku pro vás budou odlévat například ingoty, sbírat suroviny či lovit zvířata. Bohužel, co jako hráči uvidíte, nebude tak úplně práce vašich pracantů. Ti budou kolem jimi svěřené budovy pouze chodit, zametat a nebo v horším případě bagovat se napříč světem. Občas je tak uvidíte v pozici bez animace se pohybovat, jindy vámi projdou, pak projdou stěnami a podobně. Reálně však práci odvedou, stejně jako lidi v Oblivionu. Z důležitých postav jsou tu obchodníci, se kterými nejde sice smlouvat, ale můžete jim prodat přebytečné množství věcí, které už nechcete. Stejně tak oni vám můžou nabídnout něco, co by vás mohlo zajímat. Například lopata se hodí pro vykopávání pokladů a je dobré ji s sebou mít, protože nikdy nevíte, kdy natrefíte na podezřelou hromadu hlíny značící poklad. Příběh samotný fungoval jako dobré pojivo mezi tutoriálem a skutečným hraním, ve kterém si můžete ve volných chvílích dělat zrovna, co chcete. Probudíte se a nemáte náladu plnit úkoly? Vykašlete se na ně a jděte prozkoumávat les. Buď natrefíte na zvířata, a nebo bandity. Některá zvířata jsou agresivní, a tak zatímco králíka téměř vždy ulovíte pomocí sekerky či humáněji za použití luku a šípů, větší jako prase či bizon budou vyžadovat spousty šípů či oštěpů v sobě. No a zatímco lov mě bavil a je zjednodušený do té míry, že u zbraní na dálku vidíte trajektorii, po které se bude pohybovat, souboje s nepřáteli jsou velmi primitivní. Stačí se přiblížit, udeřit, udělat úkrok a vše opakovat. Na vykrývání se, parírování a podobně zapomeňte. No to je tu Blade & Sorcery. Ty taky hoříš. Já ne. Já tě vidím teda, že jo, ale ona ne. Ne. Ale tak já budu ten, co nebude zabíjet, jo?
Medieval Dynasty se tak soustředuje na survival a stavění. Souboje jsou tu do počtu a naštěstí jich tu ani moc není. S tím survivalem to taky není až tak žhavé, jako u jiných her. Pamatuji si, kdy po každém vylezení z vody jsem se v Greenhouse vždycky prohlížel, bál se infekce, kolem sebe pomalu našlapoval, abych nestoupil na pavouka či chřestíše, avšak tady se ničeho z toho bát nemusíte. Na své levé ruce vidíte ukazatel zdraví, výdrže, hydratace a hladu. Když se najíte, automaticky se i vyléčíte a je úplně jedno, jestli jíte syrové či uvařené maso. Rozdíl je jen v tom, jak moc vás zasytí. Avšak jde si tu vařit jídlo v kotlíku z různých ingrediencí, recepty odhalujete časem, stejně jako je tu alchymie a výroba lektvarů umožňující vám prodloužit výdrž a nebo rychlejší zotavení. K zahnání žízně stačí voda, klidně z potoka. Nemusíte ji nijak čistit, avšak do budoucna je nejrychlejší asi používat bandasky, do kterých se vám vejde spousta vody. Z toho, co jsem řekl výše, můžete mít pocit, že hra je velmi komplexní a musíte hodně rozmýšlet, co vyrobíte a nebo si uvaříte. Akorát, že vůbec. Vaření si jídel, byť bylo zábavné, tak vás hra k němu moc nemotivuje. A jednodušší je tak hodit doslova maso na oheň, počkat až bude a postupně ho ujídat dle potřeby vaší postavy. Pro hráče, kteří si prošli zeleným peklem a nebo lesem, myšleno Green Hell a Forest, budou tyto server prvky úsměvné, jelikož nic jako převaření vody, obavy z infekcí a podobně tady neřešíte. Což je trochu škoda, vzhledem k tomu, že hra má v tomto potenciál, ale je určena zřejmě méně náročnému publiku. A tady je škoda, že chybí absence nastavení obtížnosti, i když ne tak doslova. Při spuštění hry v sandboxu si vybavuji, že jsem si mohl pomocí jezdců nastavit, kolik vám budou ubírat zvířata, bandité, jak rychle se opotřebují předměty, jak rychle začnete mít hlad, žízeň a podobně. Bohužel, i když jsem vše nechal na 100%, hra byla stále příliš snadná na to, abych se reálně bál a nebo řešil věci, které bych u jiných survival her řešil. Nastavení lepší obtížnosti by pomohlo, stejně jako lepší umělá inteligence. Jelikož bandité jsou na tom kolikrát s inteligencí ještě více na štíru, než nějaké to zvíře tady. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě poškubem. Jo, pežníci spolu volání to, jsou páni to, jsou páni lou. Pežníci z profese, nej, lepší jsou v okrese. I tak jsem se při hraní bavil. Obtížnost hraničí trochu s tou z LEGO her. Ale zase se nemusíte tady nijak stresovat a naopak si jen užíváte stavu osady, plnění úkolů a čas od času vyjedete i mimo mapu. A to abyste se podívali na ostrov a nebo na vrcholky hor. Čas od času budete muset zdolat nějakou tu stěnu, kdy po výčlencích přeručkujete a čeká vás tu i střídání období mezi létem a zimou. Oblečení vaše postava neřeší, takže i když venku sněží, máte na sobě pořád to jedno. Přesto v rámci příběhu jsem si cestování a plnění úkolů, stejně jako stavby budov a výrobu předmětu, užíval. Po 15 hodinách jsem byl na konci, kdy jsem plnil vedlejší i Dynasty questy, avšak poté přišlo trochu zklamání. Ve světě můžete i po dohrání stále něco dělat, plnit zbývající úkoly a podobně, avšak čekal jsem něco víc od sandboxu. V něm najdete stejnou mapu, avšak i identické zadání úkolů od postav, které jste potkali. Ty se tak neliší od hlavní hry. Sice ve vesnici je výstavka, z níž můžete plnit drobnější úkoly, avšak ty mi tolik uspokojení již nepřinášely. Stejně jako stavba osady byla zpočátku zábavná, ale časem jsem měl pocit, že tuto hru buď vypnu, anebo v ní utopím ještě hromady hodin, které by mi nic nového už nepřinesly. Rozhodl jsem se hru vypnout. Já bych ve hře rád zůstal, kdyby měla multiplayer, což non-VR verze na Steamu má. Mohla by být zábava s někým dalším stavit vesnici, chodit na lov, sbírat lesní plody a podobně. Bohužel VR verze nemá kooperaci, avšak do budoucna byla přislíbena. Opakuje se tak historie jiné survival hry, a to Green Hellu, který na Quest v tomto roce konečně získá kooperaci. Tak doufáme, že si ji opravdu dočkáme i pro Medieval Dynasty. Mezi mínusy, byť u standalone her jsem s tím opatrnější, patří technický stav. Ten není vyloženě špatný, grafika downgradenuta, aby nedocházelo k sekání, avšak dochází k němu. Při držení baťohu za chůze si můžete všimnout jeho vlnění a při otáčení dochází k reprojekci, kdy se sníží počet snímků a kolem předmětu jdou vidět siluety. Přesto doporučuji například přes program SideQuest navýšit si rozlišení textur ve hře. Víc se sekat nebude, naopak, bude vypadat ostřeji a zdálo se mi, že jsem dosáhl i lepšího vykreslování předmětů v dáli.
I když jsem na konci řekl pár vítek k Medieval Dynasty, nemůžu mu odepřít jedno. Je to neskutečně zábavná hra. Trochu mě mrzí, že Sandbox nenabídl více zábavy, ale pokud se můžeme těšit na podporu kooperace a přidávání různých balíčků, máme se opravdu na co těšit. V tuto chvíli dávám Medieval Dynasty 8 a pokud máte rádi stavění, středověk a kraftění, toto by vás nemělo minout. Hra má intuitivní ovládání a herní mechaniky jsou vysvětleny na první dobrou. Po případě skoro ovšem se dočtete v samotné hře přes tipy a triky. Jsem rád, že do virtuální reality přicházejí právě tyto hry, jelikož když si vybavím některé předchůdce, kteří neuměli pořádně udělat ani to kraftění, je úžasné vidět, co vše tady vývojáři ze Spectral Games zakomponovali a jak dobře se s tím poprali. Tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální zóny.